Máme zvoněno, Filip může startovat. V 9.45 tedy společné opracování pro čtyřleté hřebce a valachy a v 10 pak zahajovací skákání této kategorie. Dakota a Filip Žlábek jsou v cíli, zapisují čas 65.14 a protože byli na překážkách bezchybní, nebudou ze stylové známky odečítat žádný bod. Tak hodnocení této klisny za provedení skoku 8,6, za obratnost 8,2 a za připravenost 8. Vysoké známky, součet je 24,8 dobrého bodu a pokud to dobře vidím, tak je to nejlepší výkon a tato klisna tedy vítězí. Prvním kvalifikačním kole čtyřletých klisen. My máme za sebou první soutěž pro čtyřleté klisny a tu si shrneme s komisařem Lubošem Kozákem, tak jak jste spokojen se startovním polem? Já myslím, že velmi. U těch čtyřletých koní je to vždycky trošku složitější. Oni jsou většinou na prvních závodech, tak se trošku bojí, jsou nervózní, jestli jsou nervózní. Ale ta připravenost, bylo to hodně vyrovnané. Myslím si, že vyhráli, nebo ty první tři byly asi ty nejlepší a ty si určitě to umístění zaslouží. No ale jinak si myslím, že to pole bylo vyrovnané a že se nedá říct, že by tam byla nějaká významně horší než ty všichni ostatní. Jo. Samozřejmě jsou to, je třeba brát, jsou to mladé klisny, jsou prvně na závodech a jsou trošku zděšené ještě z toho prostředí, z toho všeho a myslím si, že jako obecně ta úroveň byla velmi dobrá. A můžeme třeba aspoň stručně shrnout ty tři nejlepší, čím vás zaujali? No tak mě zaujali samozřejmě sílou odrazu, stylem skoku, připraveností, dobrým svalem, jo, jako u těch prvních dvou tam se jednalo desetiny, jo, takže tam jako ty jsou velmi vyrovnané, ty klisny, mají pěkný pohyb po parkouru, jsou dobře připravené, dobrý skok, to mě zaujalo asi nejvíc. No. Dnešek bude pro vás velmi náročný, 130 přihlášených koní, to je asi naprosto rekordní číslo. No tak samozřejmě je to rekordní číslo, ale proto jsme to také trošku, jak se říká, učesali tak, aby jsme toho času v tom komentáři vlastně, aby byl, tím jsme na tom ušetřili trošku, jo, protože já nevím, když si vemete, že u každé klisny, když budete mít komentář 2 minuty, no tak vemte si jich 10, jo, takže to je 20 minut. Jo. Takže si myslím, že je to trošku možná, tak diváci tu žádný nejsou, takže je to možná pro někoho takové strohé, no ale bohužel se dá nic dělat, protože by se nám mohlo stát, že šestiletí řepci půjdou za tmy. No, takže musíme to takhle udělat, jo, je to prostě takhle nastavený, no, takže doufám, že se na nás diváci nebudou zlobit, ty, kteří tady jsou, nebo ty, kteří to budou sledovat prostřednictvím vaší televize, ale bohužel to jinak nejde. Díky za komentář. Prosím, nejzač. Startovní listiny této soutěže a to dvojicí Didier a David Vacek ze sportovní stáje Zdeněk Hruška. Didier je po Diarádo, matka je po řeci Volter, chovatelem společnost ručením omezeným Sport Horse, majitelem Zdeněk Hruška. Připravují se Jaroslav Šíma a Václav Vortín.
Společně jsme sledovali bezchybný parkour, předvedli nám ho Didier a Gavin Vacek, čas byl 67.36. Hodnocení tohoto koně za provedení skoku 8,7, za obratnost 8,5 a za připravenost 8. Součet 25,2 dobrého bodu a to je těsné vedení zatím. Druhou soutěží byly čtyřletí hřebci a vlaši. Už jsme viděli podstatně početnější startovní pole, tak jak to viděl komisař Luboš Kozák? No tak tentokrát to pole bylo početnější než u těch klisen, bylo jich 25, zase opět velmi vyrovnané, těžko se to hodnotilo, já si myslím, že vyhráli ty nejlepší, ale je tam spousta dobrých koní, který měli absenci kvůli situaci taková, jaká byla je a oni někteří jsou na prvních závodech a je to pro ně strašně těžký, ale jinak jsou koně tady velmi dobrý a myslím si, že až absolvují ještě jak dvoje, troje závody, tak se to pořadí zamíchá a myslím, že to bude úplně jinak. Jinak ta úroveň je velmi dobrá, jako u těch, myslím si, že loni nebyly tak dobří ty čtyřletí jako letos, opravdu je to velmi, velmi kvalitní kolekce, jak hřebců a valachů, tak i těch lisen. Byl někdo konkrétní, kdo vás vysloveně zaujal? No tak asi mě nejvíc zaujal teda tady v Tmějovo hřebec, teď si teda nespomínám, jak se jmenuje, ten je velmi dobrý, ale je vidět, že ještě mu že je zelený, jak se říká, že ještě potřebuje ještě nabrat nějaké zkušenosti, ale jinak si myslím, ty první tři jako velmi dobrý koně, dobře připravený, tam je vidět prostě už jako ta rutina i těch jezdců, od toho se to taky odvíjí to umístění, kdo toho koně jezdí, jo, protože někdy ty jezdci prostě nejsou tak zkušený a tohle těm koním jako to, jak se říká, neulehčí a tak podle toho umístění potom jako vypadá, to už se pak nedá nějak jinak zhodnotit, ale jak říkám, no, jako i ta první pětice, když řeknu, tak jsou to velmi kvalitní koně, jezdci a myslím si, že snažil jsem se to vybrat tak, aby to bylo spravedlivý, aby to bylo dobře, aby byli všichni spokojeni. Díky za komentář. Není zač, naschledanou. 9, Kasala Blue PS, hanoverská Krysna, původem Kasalko Chaco Blue, jejím sedle Matěj Kotalík, stajlita Opalice, majitelem této Krysny Geštít Levic. Připravují se Michal Hamščinová a Zdeněk Jarka. Bezchybný parkour, čas byl 67,25 vteřiny. Moje hodnocení za provedení skoku 8,7, obratnost 8,5 a připravenost 8,3. Zatím nejvyšší známky tohoto kvalifikačního kola, tedy samozřejmě nejvyšší součet 25,5 dobrého bodu. Tak máme za sebou další soutěž kritéria mladých koní, tentokrát pětileté klisny, tak které výkony se vám líbily nejvíce? No tak samozřejmě zase bylo to velmi vyrovnané, tady už se jedná o hodně o zkušenější koně, kteří už mají za sebou jednu sezonu, to znamená, že ty výkony samozřejmě už tomu také odpovídaly. Bylo tam spousta koní, kteří měli trošku smůlu, jo, mohli se lépe umístit, ale to tomu sportu patří. No a myslím si, že ty první tři, jako že se takto umístili zaslouženě, aspoň z mého pohledu, možná někdo na to má jiný názor,
Já si myslím, že to vítězství Matěje Kotalíka bylo naprosto zasloužené, byla to rutinovaná, dobře do oka jízda, bylo vidět, že tu kobylu má přiježděnou, že ho poslouchá, hlavně má obrovské skokové schopnosti, to samé ta kobylka jeho ženy, která teda měla trošku smůlu, ale zase v té své kvalitě dokázala, že se z takových problémů dokáže dostat a myslím si, že i to třetí místo je pro ní zasloužený, i když ta kolize vypadala, že to nedopadne, ale nakonec to prostě se ctí dojela a Hanuščinová pro tady s tou Kyladou taky velmi dobrá kobyla, jeskyně zkušená, má za sebou už vysoké parkoury, takže to jsou všechno matadoři, kteří jsou mladí, takže už mají to hodně za sebou a předvádí suverénní, rutinovaný, profesionální výkony. Super, děkuji. Ještě další dvojice, Guči a Miloslav Příhoda, jezdecký klub Všetice. Guči, otec Karozo Medimate, matka Pohoře Tři Aras, chovatelka paní Pavlína Wagnerová, majitelka Nikola Muňová. Připraví se Libor Bosák a Michal Hanousek. Společně jsme sledovali ve Skvělý parku v čase 63-76, předvedli nám Guči a Miloslav Příhoda. Pojďme na stylové známky. Hodnocení tohoto koně za skok 8,6, obratnost 8,4, připravenost 8. Celková známka 25 bodů rovných a zatím nejlepší známka Guči je ve vedení. Do písku na kritéria mladých koní zavítal taky Miloslav Příhoda a hned se mu dařilo v kategorii pětiletých hřebců a valachů, s Gučím zvítězil. Tak jak jste spokojen s tímto úvodním meetingem kritérií mladých koní? Tak já jsem spokojený zatím moc, jelikož Guči byl poprvé na závodech a myslím, že to je velice dobrý kůň a jsem moc rád, že se mu povedl hnedka ten úvodní start a potvrdil to, co si myslím už dlouho, že to je extra kůň. Pojďte ho divákům trošku blíže představit, jak dlouho s ním pracujete. Gučiho máme ve stáji zhruba od loňského listopadu, kdy se celou sezónu vlastně loňskou zkoušel obsednou. Je to velmi senzitivní kůň, který se velmi bojí jezdce nebo víceméně lidí a ta manipulace je s ním trošičku složitější, nicméně jak člověk dosedne, tak už je to extra sportovec a myslím si, že v budoucnu od něho uvidíme ještě velké věci. Vy máte velmi nabitý program se všemi koňmi, pojďme trošku se otočit do minulosti a shrnout vlastně, co už máte v letošní sezóně za sebou v rámci mezinárodních meetingů a vlastně i těch národních, byť ne v České republice. Tak jelikož samozřejmě sezóna byla trošičku pozastavená a rozběhla se až teprve nedávno, tak jsme toho zatím nestihli tolik, co jsme měli původně v plánu. Nicméně, co se týče military koní, tak ty stačily vyběhnout začátkem nebo v polovině dubna ve Střegomi, kdy Ferreolus běžel na úvod 4 hvězdy a mladý Alantino vyhrál v soutěži 1 hvězdy. Potom 3 týdny na to jsme startovali v německém Marbachu, kde se nám nedařilo tak, jak ve Střegomi, nicméně to, co jsme potřebovali, tak ten účel to splnilo. A co se týče skokových koní, tak ty zatím si myslím, že jsme startovali jednou na národních závodech v Polsku, že v České republice se ještě zatím startovat nedalo a minulý týden v Hradišku, takže máme za sebou zatím po dvou konkurech ve všestrannosti a po dvou ve skokách. Jaké jsou tedy nejbližší plány?
Malinko se mi to nedaří letos moc plánovat, jelikož se to pořád mění ten kalendář a teď jsem to trošičku špatně překombinoval, kdy jsem Ferolu se odhlásil ze závodu z Baburovka s tím, že budu startovat na závodech v Lumilenu, nicméně, že v Lumilenu byl opravdu nátřesk koní, především do pětihvězdové úrovně, tak mi napsali, že bohužel by to nestíhali takové množství koní odstartovat, takže mě nevzali přihlášku. Takže Ferolus asi nejspíš se budeme rozhodovat mezi Krojtem a Střegomí koncem června, kdyby to byly vlastně jeho poslední závody před odletem nebo před odjezdem do karantény. A co se týče Alantína, tak ten by měl startovat teďka právě v Baborovku v soutěži dvou hvězd a potom by se měl připojit k Ferolusovi na těch dalších závodech. No a jak budete pokračovat v rámci skokových závodů a jak do toho zapadají kritéria mladých koní? Tak samozřejmě kritéria jsou pro mě fajn příležitost, protože mám ve stáji spoustu mladých talentovaných koní a jelikož jsou v týdnu, tak to stihnu odběhnout ještě mezi závodama, jak skokovýma, tak militáry. Takže určitě další kolo v Hradišku podle mě se koná, to je myslím 8.6., jestli si dobře pamatuju. A co se týče skokových závodů, tak bych určitě chtěl dojet na CSI z Duchovice, CSI Olomouc a pak už si myslím, že si to úplně nepamatuju. Tak přejmě, ať se dál daří. Děkuju moc. Dvě třetiny sportovního programu v Písku máme za sebou, tak jak Luboš Kozák hodnotí pětileté hřebce a valachy. Tak samozřejmě byl to trošku maraton, těch koní bylo významně více než soutěž předcházející. Spoustu koní jako bylo, řekl bych, průměrných, ale převažovala valná část koní velmi kvalitních a dobrých, který někdy třeba se jim to nepovedlo zrovna. Jo, ty první tři zase byly jako si myslím extra, jak se říká. Jo, jako milá příhoda, výborně zjel kuň předved vynikající výsledky, jo, má dobrý styl, dobrý skok, sílu odrazu, všechno to samý Ondry Nágra, jo, takže si myslím, že ty koně na těch prvních třeba pěti místech, jako zase, jak říkám, po každý jsou, si myslím, oprávněně, no a těm ostatním, že se jim to nepovedlo, no to se prostě může stát, jo, takže příště máme další kvalifikační kola KMK, takže dostanu určitě příležitost někdo jiný a hlavně, jak říkám, pořád se to odvíjí o to, že nebyly ty závody a ty koně prostě nejsou vychozený, nejsou vyběhan, prostě, jo, někdy ještě koukají a tohle, jo, ještě to není úplně ono, ale věřím, že už se to odstraní, že už budeme moct jezdit po závodech a ty koně prostě už získají na kvalitě a ty příští kola už budou zase něčím jiným. 30 koní v jedné soutěži pro vás jako komisaře, to musí být extrémně náročné, proto je těžko si lze asi pamatovat na konci soutěže ty, co startovali na začátku. No tak to určitě jako v paměti vám utkví ty extra koně, jak já říkám, na ty nezapomenete a takový ty běžný, jo, tak samozřejmě 30 koní je 30 koní, jo, a krom toho to jsem rád, jako že jsme tlačení tím časem, že se nemusím ke každému koně vyjadřovat, jako ten ústní takový ten profil toho koně říkat, protože já už bych pak nevěděl pomalu, co člověk má říkat, jo, ty koně jsou, jak říkám, je to hodně vyrovnané a 30 koní je prostě hodně. No. Díky za komentář. Prosím, na shledanou. Marvězeckého klubu Heroutice hájí v tomto kvalifikačním kole Atika a v jejím sedle Jana Ferenc Perníčková. Atika je po hřebci Canavaro, matka je pak po hřebci Adriano. Chovatelkou je paní Helena Rotitová, majitelkou jestvině. Připraví se Barbora Kuchová a Miloslav Příhoda.
zcela bez problémů absolvovali čistě svůj parkour Attika a Jana Ferenc Perničková. Čas byl 84.49 a pojďme si poslechnout stylové známky. Moje hodnocení je skok 9, 8,5 obratnost a 8 připravenost. Velmi vysoké známky, 25,5 desetin dobrého bodu a Attika jde samozřejmě do vedení a to zcela zaslouženě. Jana Ferenc Perníčková se raduje z prvenství v kategorii 6letých lisen. Tak jak jste byla spokojená s dnešním výkonem? Tak já jsem nadšená s dnešním výkonem s obou mými koňmi, jak tady s Klisnou, tak i s mým 4letým Valachem, který šel také čistě. A jsou to vlastně první závody letošní pro mladé koně a pro mě, dá se říct, po roční odmlce, kdy jsem byla na mateřské, takže jsem fakt šťastná a kobyla skákala úplně super. Určitě to viděli táta, který prostě se strašně těšil, až pojedeme s mladýma koňma na kritérka a tak. Určitě. Jak byste popsala náročnost toho dnešního kurzu, co si pro vás připravil stavitel Jan Šíma? Tak ten kurz této soutěže pro ty 6leté koně už byl trochu náročnější než pro ty mladší kategorie. Už tady bylo více distancí, muselo se trošku jezdit, ale bylo to příjemně postavený, žádný úplně mega koukavý profily a dalo se krásně cvalat, mě to vyhovovalo. Budete tedy startovat i na dalších kritériích mladých koní? Určitě mám to tady s těmi dvěmi koňmi, s kterými jsem byla tady, to mám v plánu po celou sezónu. Tak držíme palce, ať se dál daří. Děkuji mockrát. My už se pomalu blížíme do finále, máme za sebou kategorii 6letých klisen, tak jak se vám líbily jejich výkony? No tak výkony 6letých klisen, samozřejmě už je vidět, že jsou to koně rutinovaní. No, celá ta kolekce si myslím až na 2-3 klisny, si myslím, že byly velmi vyrovnané. Jako nominovala samozřejmě vítězka za Attika, která si myslím, že byla o třídu nejméně jinde než ty ostatní klisny, vyhrála zcela zaslouženě, je to opravdu kvalitní kůň, byla dobře ježděná Janou Perníčkovou, takže si myslím, že to vítězství bylo zaslouženo. I ta ostatní umístění, jako si myslím, Katky Mestenhauserové, která se vrátila vlastně po úrazu a dokázala takovýto výkon, si myslím, že je to obdivuhodný a ta klisna jako předvedla, opravdu potvrdila ty kvality z Loňska, kdy byla druhá ve finále. No a myslím si, všechny ostatní ty klisny do toho pátého místa, zase musím říct, jako, že to je velmi vyrovnané, tam to jsou niance, které potom rozhodují o tom umístění. Jak snáze se vám rozhoduje právě třeba už v té kategorii 6letých, kdy už mnohé koně znáte? No tak je to trošku, samozřejmě už od toho koně očekáváte něco, protože už ho znám z minulých let, tak člověk už jako od něj očekává nějaký výkon. Někdy ho potvrdí, někdy zklame, někdy je možná i lepší, ale většinou jsou to prostě takový mazáci v vozovkách, už tam nějaké problémy nejsou, takže většinou ty koně potvrdí tu svoji kvalitu z těch minulých ročníků. Díky. Jezdecký klub Mariánské Lázně, Kornesiny, vítěz v finále 4letých je po řepci Kornet-Obolenský, maté po řepci Kasíny 1, chovatel pan Klaus Grotman, majitel Ondřej Nágra. Připravují se Radka Dvořáková a Václav Mádek.
Bezchybný výkon na kolbišti Kornesína a Ondřej Nágr, čas 83.58. Hodnocení tohoto vzorce skok 8,7, obratnost 8,5, připravenost 8. A celková známka 25,2 a zatím první místo pro Kornesínyho. Velmi úspěšný den má za sebou Ondřej Nágr, tak jak vy jej hodnotíte? Tak oni měli formu, Jana Stebelská jezdila 4letý, byla jednou druhá, pak jsme měli 5letýho Valacha po Staccato gol, taky druhý a teď to vyvrcholení 6letých Kornesíny vyhrál, takže to hodnotím pozitivně. Který z těch výsledků vám největší udělal radost? Tak asi ten poslední, ten Kornesíny, je to plemený hřebec a jsem rád, že těm chovatelům se takhle představil v takovémhle dobrým světle. Jak vy jste se připravoval na ten start letošních kritérií mladých koní? No tak bylo to složitý, protože ta doba nás nepustila. Pro mě to jsou úplně první závody letos, takže jsem rád, že to takhle dopadlo. No a jaké jsou další plány? Já bohužel moji nejzkušenější klistu meluzínu mám zraněnou. Myslím si, že ještě bude trvat tak 3 neděle, než se dá dohromady. No a pak samozřejmě budu koukat po nějakým skokovým poháru a s těmhle mladýma koníma bych chtěl absolvovat kritéria mladých koní a nakonec to finále. Tak přejem, ať se dál daří. Tak děkuju.